Podívej, třetíáci mají český jazyk. Vysoký vidravír. A tady si někdo náhodou vzpomněl. Náhodou, čeština vyšla vždycky. Měli jsme fajn učitelku. Tak to potom chápu. A co ty a čeština? Nejraději mám literaturu. Moc ráda totiž čtu. Je, to já taky. Podívej, třída čtvrťáků a páťáků. Mají teď zeměpis. Je, tak to mě zrovna baví. Opravdu? Tak si tě vyzkoušíme. Jaké je hlavní město Itálie? To ví přece každý. Řím. A která řeka protéká Prahou, víš? Přeci Vltava. Kde ses to všechno naučila? No kde? Tady přece. Tady mají prvňáčci a druháčci výtvarku. Tak tu mám opravdu moc ráda. A co dneska malují? Aha, tulipány ve vázičkách. No jo, vždyť už je tady jaro. Zahrada. Tak ta je super. A ta příroda kolem. Louky. Lesy. Potůčky. Pramínky. Je, školka, to mapuješ. Jo, to byly zlaté časy. Hrát si, jíst a spát. Já chci zpátky do školky. Nejraději jsem si hrála s panenkami a s kuchyňkou. No jasně, to si pamatuju. Já zase ráda kreslila. Já chci zpátky do školky. Malování, stavění domečků z lega, spousta her, četby na pokračování. A fotbálek. No jasně, fotbálek. Proč byste si měli vybrat naši školu pro své dítě? Protože naše škola leží v krásném prostředí, protože se k nám dostanete ze všech okolních obcí a měst veřejnou dopravou bez problémů, protože jsme zařadili environmentální výchovu jako hlavní předmět. Je velmi důležité již odmala vštěpovat dětem hodnoty, co se týkají životního prostředí. Důležitou součástí výuky je častý pobyt venku. První škola, která byla v Prisku vystavěna, se nacházela v horní části a bylo to v roce 1702. Bylo to mezi farou a kostelem. Do této školy chodili děti z celého Prisku, což samozřejmě pro ty z dolní části nebylo úplně logisticky přijatelné a obec na to zareagovala tím, že v roce 1895 postavila tuto školu, ve které se nacházíme. Protože jsme malá škola, můžeme dětem nabídnout opravdu individuální přístup, který je důležitý pro rozvoj jejich osobnosti.